Vyhlašujeme výsledky disciplíny 100 metrů pohodlí závod muži. Victory ceremony for 100 individual medley men. Třetí místo. Metin Aydin, Turecko, Turkey, čas 55.10. Time for Metin Aydin 55.10. Druhé místo obsadil Tomáš Franta, Slávie Chomutov, jeho čas 54.98. A vítězem se stal Jan Šepl. Jan Šepl, který zaplaval výkon 53.26. Přátelé, nový český rekord v podání Jana Šepla. Samozřejmě i nový rekord meetingu a splněný limit pro mistrovství Evropy v krátkém bazénu. Nový český rekord 53.26 pro Jana Šepla z domácí Slavie ve Plzeň. Ceny a medaile předává paní Hana Černá, dcera pana Josefa Kotrnocha, inženýra Josefa Kotrnocha, na jeho počest letos plave meeting plzeňské sprinty jako memoriál inženýra Josefa Kotrnocha. A spolu s Hankou Černou předává ocenění pan magister Petr Liška, předseda Českého svazu plaveckých sportů.